Všichni jsme nad tím určitě už někdy přemýšleli. Nebylo by super, kdybychom mohli cestovat časem? Podívat se, jak bude svět vypadat za 500 let, nebo se dokonce vrátit do minulosti a něco v ní lehce pozměnit? Proto se teď podíváme na to, jaké jsou naše možnosti a nakolik je cestování časem vůbec reálné. V první řadě si důrazně rozdělíme cestování do budoucnosti a do minulosti. Do budoucnosti je to totiž o hodně jednodušší, a to možná i mnohem víc, než si myslíte. Tak třeba hned na úvod. Každý z vás teď zrovna cestuje časem do budoucnosti, protože čas v našem vesmíru ze své podstaty prostě plyne, cestujeme všichni směrem do budoucnosti závratnou rychlostí 1 vteřina za vteřinu. Nic extra, ale technicky vzato se nám už takhle podařilo cestovat časem. Co nás ale spíše zajímá, jsou způsoby, jak cestovat časem rychleji než všechno kolem nás. Tedy aby nám například za dobu, kdy okolnímu světu uběhne 1 rok, uběhla pouhá vteřina. Pokud jste viděli naše videa o speciální a obecné teorii relativity, asi už víte, kam tímhle směřuju. A pokud jste je neviděli, běžte to hned napravit. Podle Einsteinovy teorie relativity totiž někomu, kdo se oproti někomu jinému pohybuje, ubíhá čas pomaleji. A to není jen nějaká iluze, čas se opravdu fyzicky natáhne. Takže když budete mít například kamaráda na Zemi, zatímco vy si vyletíte na celoroční výlet do hlubin vesmíru rychlostí třeba 9/10 rychlostí světla, bude po vašem návratu kamarád ne o rok starší, ale zhruba o 2 roky a čtvrt. Takže gratuluji, právě jste cestovali časem o rok a čtvrt do budoucnosti. A nebo ne? Z pohledu vašeho kamaráda na Zemi vám v rychle se pohybující raketě opravdu běžel čas o něco pomaleji, a tak byste vy měli stárnout pomaleji než on. Ale co když se na to podíváme z opačného úhlu pohledu? Z pohledu vás ve vesmírné raketě se naopak pohybuje celá Země i s kamarádem, a tudíž by měl on stárnout pomaleji. Kdo z vás tedy cestoval časem? Tomuhle se obvykle říká paradox dvojčat. Pokud budeme používat jenom to, co víme ze speciální relativity, k žádné kloudné odpovědi se opravdu nedostaneme, ale ta funguje jenom pro rovnoměrný nezrychlený pohyb. Jenomže vy jste v raketě museli nejdřív odletět ze Země, a pak nějak změnit směr, abyste se zase vrátili. A při přistání musela raketa zpomalovat. Všechno tohle jsou momenty, kdy se raketa pohybovala zrychleným pohybem. Přemoudřelí lidé by řekli, že raketa byla v neinerciální vztažné soustavě vůči Zemi. To všechno prostě jednoduše znamená, že musíme sáhnout po obecné teorii relativity. A ta nám říká, že cokoliv, co se pohybuje zrychleným pohybem, na kterém se už všichni univerzálně shodnou a nezáleží na úhlu pohledu, podstupuje také dilataci času. Sečteno podtrženo, po takovémto výletu, jako například v paradoxu dvojčat, uplyne na Zemi delší čas než tomu, kdo cestoval hlubinami vesmíru. Výborně, takže už víme, jak cestovat do budoucnosti. Nic moc těžkého to vlastně není. Problém nastane, když se z té budoucnosti chceme vrátit zpátky a povědět zbytku světa, na co všechno se může těšit. Musíte tedy cestovat do minulosti. Obecně se má za to, že abychom nějakým způsobem mohli cestovat do minulosti a třeba měnit něco, co má dopad na současnost, museli bychom zvládnout cestovat prostorem rychleji než rychlostí světla. Jak se totiž ukazuje, konečná rychlost světla přímo souvisí se vztahem mezi příčinou a následkem, neboli s kauzalitou. Jinými slovy, kdybychom se zvládli pohybovat rychleji než světlo, mohly by se i základní přírodní zákony kompletně rozbít. Třeba by pak nemuselo platit, že nejdřív upustíte vajíčko na zem a až potom se rozbije. Mohlo by to být naopak. Jenže jak už jsme v několika předešlých videích skálopevně tvrdili, nic hmotného se nemůže prostorem pohybovat rychleji než světlo. Ale co když může? Tedy samozřejmě ne naším obyčejným prostorem tak, jak ho známe a rozumíme mu. Ale, možná jste to už uhodli, teď se budeme chvíli bavit o Einstein-Rosenových mostech, známých spíše jako červí díry. V první řadě, co to vlastně má být. Myšlenka je to na první pohled celkem jednoduchá a dost možná jste už tuhle analogii někde viděli. Představte si, že jste mravenec a sedíte na jablku. Můžete běhat jenom po jeho povrchu a když se chcete dostat od stopky k bubáku, musíte to obejít po povrchu. Ale když si najdete kamaráda červa, který skrz to jablko prokouše tunel, můžete jim prolézt a dostat se na druhou stranu o něco rychleji. Červí díra je přesně takováhle zkratka, akorát si představte, že to jablko je celý náš vesmír. Jak bychom ale takovýhle tunel vesmírem mohli vyrobit? Tady je důležité říct, že žádné praktické důkazy nebo pozorování existenci červých děr nepotvrzují. Zatím a dost možná navždy jde jenom o matematické a fyzikální modely. Každopádně, když si trochu pohrajeme s Einsteinovými rovnicemi k obecné teorii relativity,
dojdeme k jednomu zajímavému řešení pro černé díry. Podle toho je teoreticky možné, aby na druhém konci černé díry, tedy za místem, kde by normálně měla být singularita, byl druhý horizont událostí ústící do jiného vesmíru. Mohlo být skutečně buď o nějaký paralelní vesmír, a nebo jen o jiné, hodně vzdálené místo v našem vlastním vesmíru. V uvozovkách jediný problém by ale byl, že taková červí díra by se okamžitě po vzniku sama od sebe uzavřela. Zkrátka by byla ze své podstaty příliš nestabilní na to, aby vydržela dostatečně dlouho otevřená a aby jí cokoliv mohlo projít. Relativně nedávno se americký fyzik Kip Thorne pokusil přijít na to, jaké by muselo být rozložení hmoty kolem takové červí díry, aby vydržela stabilní. A dospěl k neúplně uspokojivému závěru. Bylo by totiž zapotřebí tzv. Exotické hmoty, a to nikdo pořádně neví, co by mělo být. Nejspíš něco, co by vyvine dostatečný tlak na červí díru, něco jako negativní gravitaci a pravděpodobně by to muselo mít zápornou energii. A té by muselo být navíc opravdu hodně. Na udržení metr široké červí díry bychom potřebovali řádově tolik negativní energie, kolik by vyrobilo Slunce za 10 miliard let. A procházet červí dírou s takovou parádou uvnitř, to by nemuselo být dvakrát příjemné. Každopádně teď ještě na chvíli předstírejme, že červí díry jsou vytvořitelné, abychom se dostali k tomu cestování do minulosti. Představte si, že máte někde poblíž stabilní červí díru, ideálně s oběma otvory relativně na dosah. Teď se rozhodnete udělat to samé jako v paradoxu dvojčat a vyrazíte na výlet kosmické lodi. Jenže tentokrát sebou vezmete i jeden otvor červí díry. Když pomineme fakt, že nikdo netuší, jak a jestli vůbec by šel jeden konec červí díry takhle přesouvat, podle všech těch krásných komplikovaných výpočtů by se i při takovémhle teoretickém přesunu neměla velikost červí díry nijak měnit a cestování by trvalo pořád stejně dlouho. Když se tedy i se svým koncem díry vrátíte zpátky na Zemi, budete zase o rok a něco v budoucnosti, nic nového pod sluncem. Jenže co když projdete tím svým koncem červí díry na druhou stranu? Objevíte se zase na Zemi, v tom druhém otvoru, který celou dobu zůstával na místě a kde celou tu dobu čas ubíhal normálně. Vrátíte se tedy v čase o rok zpátky. A máme to. Právě jsme zvládli cestování časem do minulosti. A co víc, můžeme teď naší červí dírou vesele proskakovat tam a zpátky. Jak už jsem před chvílí zmínil, cestování do minulosti může mít dost nemilých následků, jako třeba úplné rozbourání kauzality. Tím nejznámějším případem je v češtině originálně nazvaný časový paradox, neboli paradox s dědečkem. Jde jednoduše o to, že kdybyste se z nějakého důvodu rozhodli cestovat do minulosti a zavraždit svého dědečka ještě před narozením vašeho otce, nikdy byste se pak nemohli narodit, takže byste ani nemohli podniknout tuhle cestu časem a zavraždit svého dědečka. Tím pádem by se nic nezměnilo, vy byste se narodili a mohli dědečka zabít a tak dále pořád dokola. Různé verze tohoto paradoxu jste mohli vidět například ve 3. díle Harryho Pottera, seriálu Doktor Who nebo Hvězdná brána a určitě spoustě dalších. Jedním z řešení tohoto paradoxu je prostě říct, že cestovat časem do minulosti je fyzikálně nemožné, nikdy to nepůjde a nemá cenu to řešit. Ale to by nebyla zas taková zábava. Mnohem elegantnější, pokud si cestování do minulosti připustíme, je následující řešení. Podle něj pokaždé, když nějakým způsobem cestujete do minulosti, necestujete jenom v čase, ale zároveň i do paralelního vesmíru. Ten může být dost pravděpodobně naprosto identický tomu, odkud jste přišli. A pokud se budete chovat zodpovědně a do ničeho nezasahovat, nikdy nepoznáte rozdíl. Jenže, pokud byste se například nedej bože rozhodli zavraždit svého dědečka, opět se váš otec nenarodí a nenarodíte se v tomto vesmíru ani vy. To ale vám v tuto chvíli již odrostlému vrahovi nijak nevadí, protože váš otec a možná ještě i dědeček jsou v bezpečí ve vašem starém vesmíru. A tak můžete zbytek života prožít v poklidu ve vězení v tomto paralelním vesmíru, který už se bude od toho vašeho přeci jen alespoň v něčem lišit. Takže tohle by bylo pro tuto chvíli asi všechno. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát palec nahoru, případně video sdílejte, sledujte nás na Instagramu a zatím čau čau.